Takže čučo lidi, vítá vás jako u dalšího videa z Mentonova a Tomej, a jak jste možná už podle toho bufa, co tady vidíte takhle jakože tady poznali, tak dneska se pustíme do Expení a ukážu vám vlastně to nejlepší místo v Červeném lese, nebo možná jedno z těch nejlepších. Jinak asi by vás zajímalo, či je tenhle buf, tak ten mi půjčil jeden týpek na Skypeu a kámoš je za něj bufuje, jakoby že jsem mu půjčil ten účet, tomu můžu věřit, že se s tím nestane nic, takže v klidu. A já myslím, že to nebudeme zdržovat a rovnou se pustíme do vylepšování Yetiho obleku, to není pancíř. Nejsme na Surovi, to si musím pořádně uvědomit a mám tu tady ještě nějaký dia, malinko jsem drapoval a pustíme se rovnou do toho. Takže, tady potřebujeme už nějaký ty dia, takže to ještě není problém, hlavně si musíme hlídat ten level. Takže, 156, pořád to můžeme bez problému. Vyšlo, skvělé. Už to chce mnohem víc dia, ale pořád bez problému level. Vyšlo, opět vyšlo a tady už se to začíná stupňovat ty věci, takže tady už se docela bojím hlavně, aby to vyšlo, jelikož tyhle ty věci to žere pěkně. 158, to ještě dáme. Ano, skvělé. Jdeme do plus osmičky, tohle tady už fakt o něco jde, si myslím. Ano, a plus 9 a nepotřebovalo to vůbec žádný studentky ani nic takového, což se celkem divím, ale... A tak to bylo nepříjemné, takže musíme ještě tam dát teda ty kameny. Nezdařilo se a... A skvěle, takže aspoň ty ZBčka. A ještě musíme skočit, teda jeden magický kámen, on ten buff asi poběží za náma, ano. Takže už bychom... se měli správně převléknout. A skvělé. Takže nebudem to zdržovat. Tady jsem si na vaši radu udělal chamrami a máme všechno? Já bych řekl, že jo. Ne. Tak. Máme elíky, ano, perfektní. A já myslím, že už můžeme jít, dáme si úplně všechno. Expáček. A jdem do toho lesa, takže já jsem na to úplně natěšený. Jakož já jsem to s těma věcma ještě vůbec nemohl ani oskoušet, ani otestovat, ani nic takového. Teďka zrovna nepříjemný lak. Co se s tím stalo, to jako, skvělé, nemusíme ani tak dlouho čekat. Tak. A skvělé, už je tu teda s námi i ten bufík. Nejspíše ano. A my půjdeme tudy, jo, on nám ještě dá teda buff. Ano. Koníka přivolat by to chtělo asi a jedem. Jinak ještě tohleto jsem teda nevrátil, snažím se, ale bohužel nemůžu zastihnout ty lidi, který potřebuju, takže toho buffa. Ano, musíme na něj čekat samozřejmě. Ale takže tady tudy pojedem vlastně. Takhle, ano. A teďka se dostaneme vlastně na tohle prostranství. Tady se XP do takový 162, abyste si mohli... No 162 mám já, ale stačí vám i 159, abyste mohli mít lepší brnko. A teďka teda pojedete tudy. Tady bohužel mapu nemůžete zobrazit, takže to je celkem těžký. Já doufám, že to ten buch přežije, jakož on má hodně blbý věci. Jako, že nevydrží vlastně žádný nátlak, on je jenom na tu inteligenci. Nic jiného nemá. Ale zatím to vypadá dobře. Celkem se drží. Jo, takže teďka pojedem sem. Ono hlavně je nejdůležitější narazit na ty vrby, jelikož ty až budou vlastně... Aby ho nezabili. Nezabijou ho. To je lepší, než jsem myslel. To, jelikož vlastně ty vrby budou až ty, co potřebujeme zabíjet. Naštěstí spíš. Nám nic ještě nedošlo, takže nemusíme ani doplňovat, což je ta rádička. Jinak s těma kamerama moc děkuju za ten tip, jde to s těma fakt úplně, šlo to s těma úplně skvěle, já doufám, že se to nepohreší a půjde to pořád tak dobře jako doteďka. A myslím, že jo, teda. Ale doufám, že jo, takže úplně skvělý to s nima bylo, když to porovnám s tím jedákem, onom to má teda větší prvnku, točil jsem se s tím pěkně dlouho, ale myslím si, že to za to stálo a fakt to s tím jde úplně skvěle. Tak a tady už úplně nevím, kudy se jde.
Tady by se mělo tak jako svažovat takový kopeček dolů někde. A já nevím, kde to je. Jo, tady. Už jsem to našel. A tam už vidíme vrby, ale to bude až někde za kopcem. Ono to chvilku trvá, než se dostaneme do toho místa. Tady? Ne. Ne, tady to je. Ano. Ono to chvilku potrvá, no jak jsem říkal. Teďka tudy. Ono ten kůň bych řekl, že přece jenom jede i celkem dost pomalu, měli bychom počkat. Tak. Mně se hlavně i jakoby ten Yetiho pancíř oproti tomu, co máme na surově, já teďka opravdu se omlouvám, ale nepamatuju si název. Ale mně se strašně líbí vzhledově, fakt, no není to pancíř, je to oblek, já si to furt pletu. Lak, dobře. Ale prostě se mi strašně vzhledově líbí. Jo, takže tady už jsou první vrby a my bychom měli ochránit šamana. Jelikož oni po něm půjdou taky. Tak jo, jak to jde? Já myslím, že skvělý. Zatím není sebemenší problém. Vrby jdou úplně skvěle dolů. XP zatím nejsou přehnaný. Nijak to nepřeháněli s tím. Ale já myslím, že jsem spokojený zatím. Věci jsme udělali pěkný. Já bych řekl, že jo. Já bych řekl, že to ne není na tom, nejsme na tom tak zlé. Určitě by to šlo udělat líp, hlavně ten kámen. Bohužel jeden nevyšel, ale buďme rádi vůbec za to, že vyšly nějaký. Protože někdy se stává, že nevyjde vůbec nic a dostaneme za to něco. Nedostaneme za to mnoho expů, takže asi bude nejlepší, když půjdeme ještě dál. No, to bude lepší, takže pojďme dál. Jo, a máme pláště, nemáme pláště. Nemáme pláště, ale to nevadí vůbec, jelikož tady se nahání stejně sami. Jen teda z takové dálky ne, jako kdybychom použili pláště, ale zas tak zlý to s tím není. Musíme ho hlavně teda hlídat, jako aby ho nezabíjeli. Tak, ale on teda ten buff funguje dobře, takže ono mu to pomáhá. Jinak bez toho asi těžko by to takhle ustál, si myslím. Tak, asi to tady nebudeme nějak přehánět a pojedeme dál. Ne, nemusíme mu to snad psát, myslím, že mu to dojde. Dojde? Jo, došlo mu to, skvělý. A já bych zkusil tamhle nahoře, když vyjedeme, na ten kopec, tak tam jich je taky víc ještě. A ono jich je ještě na mnohem víc místech víc, ale to už pak prostě jedete rovně, jediná cesta možná, a to myslím si, že musí najít každý. To už nebude asi problém najít, ale no tam z začátku v tom červeném lese se vyznat je celkem těžký, bych řekl. Jo, a Helen. Jo, jede za námi pořád, což je skvělý. A teďka se teda musí tudy, lak. Občas se stane, za to se omlouvám, ale s tím bohužel nic neudělám. Ale tak je to strašně málo často, takže na co bychom si stěžovali. Jo, tady. Tady teďka takhle zabočíme, jakože, a jo, teďka jsme vejš ještě než předtím. A teďka se musíme zase někde dostat dolů. Tamhle to někde bude. Jo, zabijeme je. Můžeme je zabít. Jo, ale vidíte, že už jsme tady na těch těžkých a prostě expy jedou úplně paráda, bych řekl. A prostě nedávají nás, což je úplně úžasný, takže oproti tomu surově, jestli jste někdo sledovali tu sérii, to jsem točil před docela dlouhou dobou, no. A tak tam jsem popravdě řečeno všechno to odfláknul, celkem je tu PVM i PVP na začátku, no fuj. Ještě když na to vzpomínám, to byla hrůza za to, co jsem tam měl, ale byl jsem prostě začátečník ještě, no, ještě jsem si pořádně neuvědomoval všechny věci a jakoby, jak bych to řekl, no prostě jsem to odfláknul a chtěl jsem mít prostě všechno co nejdřív a takže ty jakoby díly jsem dělal dost často, takže nějak ty levely jsem zvládnul vyexpit, ale pak už to prostě se začínalo to být tady znát v tom lese. Jelikož tady fakt jsou, bych řekl, že ty patvory hodně těžký. Jo, a tady už jich je spoustu. Ovšem, tam se ještě nedá dostat nikdo. Hele, musíme mu pomoct. Musíme mu pomoct, on to bez nás nemůže vůbec dát, nemá šanci sebemenší. Jo, skvělý. A oni jdou po něm, no to není hezký. Taková snadná kořist. Teďka je zase lak, ale už to je zase v pohodě. Já myslím, že oproti minulýmu dílu, jestli jste někdo viděl, tak ty expy jdou líp, o hodně. Takže úplně to je skvělý.
Jen škoda, že jsme se ještě nedostali na to místo, kde to fakt jde úplně nejlíp. Samozřejmě nevím, jak by to šlo bez buffů, jo, ale s buffama to jde, myslím si, že úplně skvěle. Hlavně teda musíme najít to místo. Já bych to chtěl zkusit až úplně tam na konci. Takže přijeli jsme tudy, teďka musíme tady sem dolů a tady zabočit. Asi jo, jo, ne, malinko lag zase, ale jo, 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 tudy. Tak tady vlastně jedete takovou roklí, nebo jak bych to řekl, a to je teda delší malinko, ale pak už by se tam měly objevovat i takový ty zelený a tam už je to lepší teda, o hodně bych řekl. Takže tady ještě kousek, tady se můžeme podívat, co pak máme tady dole, tam toho mnoho není, ale tady už je takový plác, jo, jo, tady už to není vůbec špatný. Zkusíme to tady, je za náma. Je za náma, není. Není, no tak já doufám, že jsem nesetřás. Teďka jak jsem jel rychle, tak tady, no to je špatný. To je špatný. Jakože vůbec nikde nevidím za sebou. Doufám, že každou chvilku se objeví. Jakož to by nebylo dobré, kdybychom ho ztratili. No, tak to se nám povedlo. Asi mu pojedem zpátky naproti. Jelikož my potřebujeme buffa. Nebo možná, že bychom to dali i bez něj, ale myslím si, že to je jistota, takže jedem za ním zpátky. Jo, už tu je, skvělý. Takže teďka asi tudy. Musíme počkat, jo, dobře. A jo, tady se jede dolů a tady už je to pěkný. Tady někdo zůstává, většinou jsou tady lidi se záští, jelikož ty to jinde moc nedají, nebo nedají, nechci nějak jakoby říkat, že ty, co mají zášť, to nedávají, jo, ale většinou, nemusí to být třeba kvůli tomu, že by to jinde nedali, ale prostě viděl jsem, že většina lidí se záští zůstává tady, tak. A my teda nemáme zášť, takže se podle té zkušenosti, jakoby, jak bych to řekl, řídit nemusíme a pojedeme teda ještě dál, ale chvilku bychom tady určitě zůstat mohli, jelikož ten exp a vlastně celkově to spawnování těch příšerek tady je, myslím si, že je skvělý, takže to jde dobře. Tak, a já jen tak koukám, no kritik, to se nemusíme bát, to máme 180%, což znamená, že no tak to je úplně skvělý. Tak, což znamená, že vlastně ho dáváme pořád a ani bychom nepotřebovali ten buff na to, což je úplně úžasný. Tak. No, asi popojedem, takže tady dole se sjíždí někde. Nesjíždí se tady. Musíme to obět. Obět tudy. Ano. Musíme nějak jakože udělat cestu tomu buffovi, jelikož ten si to presekat nemůže. A teďka už by to snad šlo. Projde to? Doufám, že ano. Vypadá to, že jo. Jo, je tady. Skvělý. A my teda teďka pojedeme tady jakože dolů. Tady, takhle. A tady jich je zase spoustu, takže tady se to vyplatí. Zase je naženem, já jsem teda zvyklý na ty pláště. S těma by to šlo přece jenom malinko líp, ale myslím si, že když jsme zapomněli, tak už bohužel naše chyba a musíme se z toho poučit, no. Tak. Mohli bychom zase ke konci vyzkoušet PvP výbavu, myslím si, že už jsem zase vylepšil. Jakož teďka máme díky od 155 a ty jsou hodně pěkný. A celkově bych řekl, že mám celkem pěknou PvP. Můžete když tak napsat ještě nějaký třeba názory na to, nebo třeba co se vám nezdá, co si myslíte, že by se dalo zlepšit, tak to můžete samozřejmě napsat do komentářů. Tak. Jo, a už se sem ženou, takže a měli bychom mu pomoct, jelikož to bude asi nepříjemný. Jo, už po něm asi nejdou. A ten level doufám, aspoň že dáme, jelikož tak chvilku na to máme, kolik už to, jo. 12 minut už tady tak zhruba jsme. Já vlastně ten expak teďka pro nás už nemá skoro hodnotu. Tak vlastně ten expak jsem si vzal kvůli tomu, abychom taky věděli,
přesně jak dlouho to tady děláme, jak spíme. Mám vlastně jako takový stopky. Tak jo. Jo, skvělý, tady jich je taky spoustu. Tak. Tady vlastně ani toho lva nebo něco takového nepotřebujeme, jelikož to stejně s těma dýkama musíme dávat ze země, jelikož to prostě jinak nejde s těma dýkama. To je asi každému jasný. Tak. A jdem dál. Máme koníka a skvělé. Ani nemusíme přivolávat. Jo, a tamhle už máme metin a ty metiny jsou tady teda těžší, ale většinou, co jsem tady tak ničil metiny, tak to za to stálo, jakoby přidávalo to prostě spoustu expu. Takže tak no. Jdou po něm. Musí si stoupnout, jo, skvělý, šikovný je. Ne, měl by si stoupnout k nám, jakoby, aby po něm nešli, no. A ne, on to dělá špatně, no to je jedno. To je jedno. Teďka ho zabijí, ne? No. Hlavně, že... Jo, skvělý, ani ho nezabili. Jo, jak má ten buff, tak to. Jak má ten buff, tak se mu nic nestane, no. Tak. Zatím to vypadá všechno jakž takže dobře. A myslím si, že jedem dál. Jo, už všechny buffy udělal, takže můžem sem nahoru. Tady už zase jich je spoustu. Tak, skvělé. Měli bychom mu dát ke konci ještě nějakou odměnu za to, že to tady s náma vydržel. Ale to ještě uvidíme. To ještě uvidíme. Tak jo. No, nějak je tady zasekáme a půjdeme se zase podívat. No, já už myslím si, že na tohle kašlem a no, to za to už nestojí a jedem teda dál. Já bych vám chtěl hlavně ukázat ten konec. Jakož tam je to úplně prostě bezkonkurenční, tam jsem do expil tu 150 a nebylo to ani tak jako nadlouho. Tam si, to si myslím, že je fakt nejlepší místo. Oni ho tady asi už budou docela hitovat, hodně. Se obávám, aby nelehnul, jo. To se docela bojím. Jakož tady máme, bych řekl, že potíže už i celkem my. A on jakoby ním nic nedělá úmyslně. A takže tak, no. Takže, ale já, jako když poběžíme, tak by se mu... Jo, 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 tady bude most. To je znamení, že jedete dobře, pokud jakoby to děláte podle toho. Ne. My musíme tudy ještě. A tady by měl být někde most, takovej jakože placatej. O, to je skvělé, tady je dokonce metin, takže ho půjdeme zkusit useknout. Uvidíme. No tak na to nemusíme ani myslet. Na to fakt nemusíme ani myslet, jelikož to nemáme šanci. Ale jo, pěkný. Kolik dáváme damage? 21 kritikem, no. Jakoby na nějaký mapě je to hodně a na nějaký zase málo, takže... Takže tak, ale tak ninja je většinou spíš PvP, bych řekl. Spíš jako není na žádný sekání metinu. Oh, někdo nám píše, ahoj. Točím. Tak. A jo, už jsme teda tady dole. Jo a hele, tady už se objevují lidi. Takže doufám, že s buffem nebudeme mít žádný potíže. A teď bychom mohli dát level up. Jo, počkat. Ne. A to byla škoda, no. A skvělé, level up. Tak. A někdo nám píše. 163? Kdo to je? No, to je jedno. Asi půjdem dál. No, já si s nima nechci psát. Jako kdykoliv jindy v pohodě, ale teďka točíme, takže nemáme na to čas. Co to je za týpka? Jo, ten tady taky XP. Ne, že bych nerad psal s někým, ale... Tak. A jedem, to jsme to vyřešili, tak jo. Tady někdo možná zničil metin, to vypadá. Tak jo, tamhle. Nahoře někdo byl, jo, a tady je ten most, jak jsem o něm říkal.
Takže takový placatý, jak jsem říkal, takový zvláštní, takový se bych řekl, že normálně skoro nedělají. Jakoby ve skutečném životě, kdyby někomu nedošlo. A tady to je teda to nejlepší místo. Teďka už jenom záleží, jestli to nebude obsazený a je. Ale tak jako zůstaneme si tady. Tady vlastně jsou jenom samý tady ty. Takže teďka vlastně už jenom budeme sekat tyhle. Ale jako je jich tady málo na nás, no. oni to nedají, takže všechno půjde po nás. Hele, počkat, počkat, musíme pomoct našemu bufovi věrnému, jakož to by si nezasloužil. Tak jo, jedem, ale tady už to je těžký i pro nás a s bufem, což teda je co říct. Takže tak, to si myslím, to je, tady je to těžká mapa, bych řekl. Ale tady se XP do 180, jo. Takže to nám chybí už jenom 17 levelů. Hele, tam je nás někdo zdraví. Tak taky, pozdravíme. A myslím si, že uděláme takovou bublinku a asi to zakončíme. Jelikož tenhle díl byl takovej spíš jakoby expící a to si myslím, že není důležitý, aby to bylo až tak dlouhý a tak. Takže jakoby v příštím díle až zase něco zajímavějšího ukážeme. Bych mohl možná snad do příštího díla i to do expit. Ale to radši nebudu slibovat. Tady nám dokonce někdo... tohle ne... Oh, hustý. Tak tohle nevím, jako co na tohle pomalu říct. Já se mi zase tak často nestává. Takže radši se nebudu vyjadřovat. A tak no. No. Tak jo, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Já se přidám ve přátel, aby nás ještě to nezabanoval za to. Kdo ví, co to je za brce? Počkat, pojď. Já teda ještě se ho musím přidat. Pojď. Ty taky a... ty taky? Dobře, jeho chyba, že to... Jo, po něho sejmuli, takže to. Takže, bohužel si ho do přátel nepřidáme. No, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete dát ten like. Pokud ne, tak je tam teda i ten dislike a můžete teda případně do komentářů něco napsat, ale to asi stejně nikdo neudělá, ale OK. Pokud chcete sledovat i nějaký další videa, klidně se přihlašte k odběru, já se s vámi loučím, uvidíme se u dalších videí a čau čau.